Jestli se chcete přihlásit do projektu Rok jinak nadace Vodafone, je potřeba si napřed rozhodnout, v jaké oblasti byste chtěli pomáhat, působit a vybrat si odpovídající neziskovou organizaci. Já, když jsem se rozhodoval, tak jsem se klonil k tomu, že chci působit v oblasti environmentálna, to znamená životního prostředí, a proto jsem se rozhodl pro vzdělávací centrum Tereza.